Soňa Křtěnová nezvládla čtvrtfinálový zápas a na pardubické juniorce končí. Soňo, jaké jsou vaše pocity po vyřazení? Samozřejmě jsem zklamaná, protože jsem čekala, že forma, kterou jsem tady měla, že bude pokračovat dále, bohužel ne. Dnešek vůbec nevyšel podle mých představ, hrála jsem 50% toho, co umím, a nebylo prostě vůbec dobré. Co se stalo v prvním setu, kdy vám soupeřka v podstatě nedala šanci a porazila vás 6-0? No, ono to bylo tak, že já jsem asi ve 4 gemech prostě jsem měla třeba 40-15, 40-0 a nikdy jsem to neukončila ten gem pro mě, takže tím prostě i sebevědomí vlastně šlo dolů a přestala jsem se nějak věřit a hrála prostě líp dneska, no, soupeřka. Čím to, že se vám nepovedlo navázat na ten včerejší famózní výkon? No, to sama nevím. Nevím, asi prostě psychicky jsem to prostě nezvládla, no. Že prostě už jaký čtvrtfinále a víc lidí tady bylo, bylo to takové náročné. Ve druhém setu jste dvakrát smazala ztrátu. Čím to, že se nakonec nepovedlo ten zápas zvrátit? No, tím, že jsem potom vlastně, když jsem teda dotáhla na těch 3-3, tak jsem začala chybovat zase. Dala si mi zase šance a ona je prostě využila a hrála prostě dobře potom, no. S tím celkovým výsledkem jste spokojená nebo ne? No, spokojená rozhodně nejsem. Není to špatný výsledek, ale tím, že vlastně už jsem posledním rokem v dorostu, tak jsem čekala, že dojdu dál. No. Kam se budou ubírat další vaše tenisové kroky? Teďkom v pátek se chystám do Německa na 10, na kvalifikaci, takže doufám, že tam to vyjde. Jo, Soně, díky.